Hej, to je dobrý bordel. No. Vynikající připojení to píše. A už se slyším. Ani se to nedělá. Koukám, že zvuk nám už jede, ale pozor, nám nejde obraz. Tak. Tak už vidím i obraz. Hele, teď by to už mohlo fungovat. Takže tady se omlouvám za nějaký technický problémy. Vůbec nevím, čím to bylo. Takže pokud se někdo kouká, tak nám zkuste napsat, teda jestli už nás vidíte a jestli nás slyšíte. Měl jsem pro vás připravenou znělku, kterou jsem pustil, kterou jste asi neviděli. Ahoj Aleno, máme tady první pozdrav. Ale ještě nikdo neříká, jestli slyší a vidějí. Ale já si vidím, tak Ano, já se taky vidím, takže budeme tomu věřit. Snad se budeme slyšet. Takže vítám vás u druhého streamu, který zašel o něco později, protože když jsme to zkoušeli ve 20.01, tak to fungovalo. Ve 20.05 to nefungovalo, ale tak to se nedá nic dělat. Stále nikdo nepíše, jestli nás vidí nebo jestli nás nevidí, ale to nevadí, my budeme doufat. Tak, co máme pro vás dneska tady s Krolem připravenýho? Máme tady spoustu témat k diskuzi. Máme tady nový hry, který mám já v redakci. Třeba i Krolel něco ukáže, co mají oni v Brně. Ale chtěl bych to zahájit klasicky. A to losováním adopce, která probíhala v posledním měsíci. A adopce probíhala na Patreonu, to je ten server, který všichni moc dobře znáte. Moc vám děkuju ještě jednou za podporu. Ta adopce probíhala pro hru Kouto. Tuto správně. Rekordní účast na této adopci, bylo to přes 40 zájemců o výhru této luxusní hry o peřiných hadech. Mám opět nastřílený papírky. Jedno z vás vylosuju. Tady Vládě zase zmenším, on mi tady zase zlobí. A zkusíme to vylosovat. Tak držte si palce. Já se furt těším, až vylosu někoho po druhý, až to bude někdo, kdo bude mít dvě hry ode mě. Ale asi by bylo lepší, aby se všichni poctivě vystřídali, takže nebudu tomu ani držet palce. Nekoukám se. Jeden papírek. Tak. Takže hru Kouto. Mint condition, ve výborném stavu, párkrát hranou, získává Akulacz. Akulacz. Gratulujeme. Moc blahopřeju, zkus se mi ozvat, uvidíme, jestli sleduješ živě streamy nebo ne. taky by asi bylo na čase vám říct, o jakou hru se budete moct ucházet v příštích týdnech na mém Patreonu. A já už to vyhlásím brzo, ale bude to hra Klub detektivů. Klub detektivů, party hra od Alby, ve které máte šanci vyzkoušet své detektivní schopnosti. Je to hra pro 4 až pro 8 hráčů. To je ideální hra do karantény na 45 minut. A pokud má člověk velkou rodinu. Vyzkoušte si představivost, komunikaci, deduktivní schopnosti, improvizaci a jednoduchá pravidla. Všechno toto poznáte ve hře Klub detektivů. Takže hodím příspěvek na Patreon, kde zase budete moct srdíčkovat a po nějaké době to vylosujeme a nikoho z vás vybereme. Když tak mi zkuste napsat tady do komentářů, jestli byste radši jednou za měsíc adopci nějaký větší hry, nebo třeba víckrát za měsíc adopci některé menší hry. Tak, koukám, že Jakub píše, že vidí a slyší, Alena vidí, slyší a Pavel Skřetě, a ten si asi všim těch technických problémů, ten píše, že teď to funguje už dobře.
Tak, sorry. Abyste neřekli, že se nezlepšujeme, tak minulý stream měl pár problémů. Proběh celkem hezky, na rozdíl od toho i správně začal, ale zlobil nám tam zvuk, protože jsem měl kameru za počítačem, v té kameře snímám i zvuk a ten počítač hučel, takže to celé video bylo provázené takovým divným hukotem. Nyní mám teda počítač trošku šoupnutý, mám zaplý nějaký speciální tichý mod, kameru mám bokem a hlavně jsem si pořídil tady USB mikrofon, který je směrový, umístěn vedle počítače a míří mi na ústa, takže doufám, že si všimnete i nějakých vylepšení, co se zvuku týče. Tak, ale vrhneme se na deskovky. Máme tady vždycky nějaký témata, co jsme si zvolili s Korelem a máme tady ty nějaký nový hry a i nějaký nový oznámení, který se během posledních dnů myhli internetama. A, ale aby, bylo. Aby Kroel nemusel jen vstupat do řeči, tak já mu teď dám slovo, ať nám řekne, co považuje on za nejzásadnější novinku za poslední měsíc. A nejzásadnější novinka, hele, a pro mě to bude Canva, protože jsem do ní dal dolar v rámci Kickstarter kampaně. A pak jsem to vlastně dropnul, debekovali jsme to a teďka mě strašně potěšilo, že vím to česky. Protože já jsem si ve finále řekl, že hele, já do toho asi nepůjdu, byť se mi to strašně líbí, ale her mám hodně. A teďka, když to vím česky, tak konečně jako budu mít důvod to dostat na stůl. Takže to je pro mě ta největší oznámení, byť samozřejmě, co se týče her, to není největší. No. Tam samozřejmě ty budeš mít nějaký větší pecky, určitě tady tě zaujaly, ale Canva je pro mě taková ta jako light hra, která vypadá strašně pěkně. Já tady pro ostatní zkusím tak promítnout. Tohleto je facebooková stránka Blackfire, kde tu hru oznámili, že vyjde česky. Mně se tam hrozně moc líbí ty průhledné karty a jak se tady skládají dohromady. Ten podobný mechanismus už měla dřív hra Mystic Veil. Slyšel jsi o hře Mystic Veil? To jsem si chtěl koupit, měl jsem ji už v košíku, už jsem ho posílal a ty jsi mě hodně odradil. Jo, to je jako Mystic Veil, jako tajemný údolí. To bych taky možná mohl tady najít. Já vám tam pustím tady jako nás dva krásné, naše dvě krásné tváře. Mystic Veil, to je deck building. A ten deck building je speciální v tom, že vy si nekupujete jako nový karty, ale do takového speciálního obalu si umístujete takhle právě průhledné části a vy si tím ty karty vylepšujete. Problém je v tom, že ta hra je hrozně nudná. Takže je taková ta klasická situace, kdy je zajímavá mechanika naroubovaná na takovou obyčejnou hru. Je to tak, jako prostě úplně obyčejný deck building, který je vylepšený jenom tím, že tam jsou tyhle ty karty. Takže já zase tady vidíte, tady jsou poskládaný ty různé karty, že ty čtverečky tady jsou vlastně z různých folií, které tam naskládáte a vyjde vám tam karta, no a tím si to vylepšujete a pokračujete. No. Ale na té hře kromě toho nebylo vůbec nic zajímavého podle mě. Což je škoda. Tahle mechanika mě přijde super. Teďka to myslím, že i zopakovala nějaká další hra, teďka si nespomínám na jméno, takže doufám, že se to třeba jako objeví v nějakých dalších, protože tohle mě přijde prostě super. Takže Canva. Jako taky se nevím. Canvas tuším. Je to Canvas. Jako já to mám. Ano, přesně tak. Já se tady ještě omlouvám, že tady ještě hýbu s Láďou. Já vždycky, když přepnu okna, tak se mi tam totálně rozhodí. Zkusil jsem nějaký nový trik, aby se to nedělo, ale ono to nebude fungovat. Tak to nevadí. Ještě Brno se dožaduje pozornosti. Jasně. Z těch nově oznámených her, já když tam mám tuž ten Blackfire, tak si můžeme projít tu jejich stránku na tom Facebooku, protože oni toho oznámili celkem víc za poslední týden. Povídej. Výroční edice jízdenky, prosím. Jízdenky, prosím. Tady. Mě to potěšilo v tom ohledu, že konečně jako český trh je dostatečně velký na to, aby něco takového vyšlo. Te. Jako jo, ale... Je to hra, netuším si to jednotný, zrovna u jízdenky, prosím, mít jako výroční edici, která má super exkluzivní a deluxe komponenty. Ale přijde mi to super, že něco takového vyšlo. No. Takže jako z tohohle ohledu za mě dobrý. Jízdenky, prosím, to je jako bestseller, že jo? Ten se prodává výborně ve všech různých edicích. Letos vyjde více novinek v
této sérii než jenom tato výroční edice. Ty plechové krabičky jsou luxusní, ty vláčky, co tam jsou, jsou luxusní. Já zkusím tady, to už asi něco jiného. Víc obrázků si myslím, že tam najdeme, víš, takže ty tady nejsou. Nevadí, ty vláčky, ty vagónky jsou prostě úplně jako luxusně vytvořený. Ta deska je obrovská a je to asi hodně jako fakt sběratelská věc. Jo. Já jako nevím, v jakém nákladu to bude, ale bude to hodně limitovaný. Právě, proto mě to překvapuje, protože jízdenky prosím je přece jenom hra pro široké masy, kde hraje docela roli i cena. Takže proto mě to překvapuje, že tohle bude určitě dražší. Jo, to je 100 eurovka, takže to máš 2500 korun, ale ona i ta... Právě potom mě to překvapuje, ale příjemně. I ta základní jako hra není jako vůbec levná na to, že je takový bestseller, jako, takže jako dobrý, no. Podívejme se na Azul. Jinak děkuji za pomenutí s těma kartama, tedy s průhledníma obalama, že to používá ISS Vanguard. Tam jsem to viděl. Tam vlastně v tom šalonu jsou nějaký potisky a člověk to zapojování vylepšuje. Jo, jasně, tam jsem si to taky všimnul. Uvidíme. Jako ta mechanika je hrozně hezká, já ji viděl zatím ve skutečnosti jenom to Mystic Veil, což je mystické údolí, ne mystická velryba, to je důležitý. A tam prostě tam nebylo kromě toho nic jiného zajímavého. Koukneme se dál na tu stránku Facebooku, ten Blackfire projedeme, on to oznal jako hodně, pohádkáři tady, co jsou nové hry, tady to Barking Kittens, štěkající koťátka. Mě překvapuje, že tak, nechci říct špatná, ale taková hra má tolik rozšíření. Já se k tomu nebudu vyjadřovat, můj názor na výbušná koťátka všichni znají, pokud chcete mít. Mě zjímá, jestli může být najednou jako límec hamby i tuhle tu strašnou věc. To, co vidíte, to a do té čepice se nějak házejí karty, jakože ona je dutá a tady takhle vrchem tam prostě jako... Já nevím, no. Deskovky, u kterých se hází věci, jsou dokonalý, prostě... To mě se dej, vlastně bum bum burrito, dokonalost. Bohužel to nemám kde hrát, ale to je třeba dokonalost, takže... Kdykoliv se s něčím hází, já jsem pro. Tady moje úžasná recenze na Splendor Marvel. Tady, co tady vidíme. To už asi všecko, to co jsme ti ukázat. Ta styla tam je, vlastně, no. Že člověk může využít ty hromady karet. Pokud máte doma tisíce karet z Dixitu, tak stále je hra přesně pro vás a třeba už s tím bude hrát i dát, třeba se s tím bude už rád hrát i nějaká hra. Já se musím teda přiznat, že Dixit mám doma s hodně rozšířením a docela, protože to je skvělá aktivita pro rodinu a pro lidi, kteří prostě nehrají hry. Takže proto to mám. Tady nějaký video s těma vláčkama. Tady je krásná recenze od Kubrta na Zónu. Tady bylo ještě něco novýho, storiků s Harry Potterem. Co k tomu říct? No asi nic. Je to všecko, co jsme chtěli říct od Blackfireu? Co ty kono známenýho? Tak počkat. Já vím, čím to bude. Já mám nápad, počkejte, hned to spravím. Tak, to je Láďa, už není vidět, ale bude slyšet. Tak, Láďo, doufám, mluv. Že to slyšet líp, tak když tak mě prosím, rozpinkněte do diskuze. Tak, on tam Láďa nebyl, tak se to vyhotlo vyplo. No. Nevadí, toto je, tohle to je, opustíme Blackfire. Blackfire, toho je hrozně moc, on má spoustu her a taky nás Blackfire zásobuje, což je moc fajn. Ale vrhneme se i na nějaký jiný novinky, ale možná za chvilku, možná teďkon. By stalo za to vrhnout se na otázky z Patreonu. Já jsem na Patreonu psal, ať se lidi ptají, jako co by je zajímalo. Ideální by bylo samozřejmě, kdyby se ptali i tady živě. Na to se pak taky podíváme. Tak, ale na co se lidi na Patreonu ptali? Tak, ptali se. My se máme zpětnou vazbu od vydavatelů, kteří nám pošlou hry. Tak, nevím, jestli máš nějakou vazbu ty od Uni, nebo jestli asi se tomu zmíním já, jaká je zpětná vazba. To bude asi spíš na tebe. Hej, ona mě akorát, no to mě říká různé věci, ale... Takže zpětná vazba od vydavatelů. Zatím spolupracujeme úspěšně se všema vydavatelema, se kterými jsme spolupracovali, což je dobrá zpráva. Neřešíme nějaký problémy určitě, nějaký stížnosti. Zatím všechny jako nějaký kontakty jsou na úrovni, že prostě si přátelsky vysvětlíme, jak všechno vidíme trošku odlišně. Jak se třeba ty, Láďo, koukáš na subjektivitu recenzí nebo vůbec jako videí? Já jsem teďko řešil to Splendoru, jak jsem říkal, tam byly nějaký komentáře ohledně subjektivity, koho co baví, koho co nebaví. Například
Já jsem u toho Splendoru řekl, že ve čtyřech hráčích mě to bavilo méně než ve dvou, protože už ten čas, než se na člověka dostala řada, byl na mě už moc dlouhej. Tak, beru to já, je to hra tady spíš euro a lidi u toho přemýšlejí a já u těch her nepřemýšlím. Když je to euro, tak já prostě tak jako nějak to, co chci udělat, mám vymýšlený za sekundu, pak to prostě udělám a jsem línej řešit nějaký jako varianty. Takže i když ta hra jako Splendor je relativně jednoduchá a asi to jako není jednička v downtimeu, jak se říká, tak stejně jsem tam prostě zmínil, že ve dvou lepší než ve čtyřech, protože čeká člověk, až to všichni odehrajou. A teď je to problém hry, nebo je to problém toho hráče? Má to smysl říkat v recenzi? Nebo v dojmech? Já si myslím, že to je strašně důležité to říct, ale říct, proč ten pocit máš. Což jsi vlastně řekl, protože když člověk jen tak něco vykřikne, tak to moc nedává smysl, protože člověk si nemůže říct, že to je platný i pro mě. Protože třeba já můžu být člověk, kterýmu downtime nevadí, což teda já s tou naprosto souhlasím, hlavně u takovýchto jednodušších her, jako je Splendor, tak tam chceš, aby to prostě svištělo. Aby ta hra byla co nejrychlejší, aby to prostě mělo pěkný flow, člověk se nechce zdržet tady 5 minut u jednoho tahu, což znám z jiných her, takže já si myslím, že je strašně důležité, aby tohle zaznělo, ale bylo právě řečený, proč to tak cítíš, protože pak třeba člověk, který je zvyklý tady hrát On Mars, co jsme teďka hráli nedávno, a kde ten tah ti může zabrat opravdu těch 5 minut, než všechno vymyslíš, hlavně ve finále hry, tak třeba mu to vůbec nepřijde. No. Takže zpětná vazba od vydatelů, jako jsem tam se někdo ozve a ptá se, jak jsem tohoto vnímal a podobně. Samozřejmě dělám chyby. A kor poslední dobou, kdy je menší šance jako hrát s různýma skupinama, se ty hry testují o něco hůř. Takže to musím potvrdit tady za ONU, to do mě furt tady pere, ať si něco zahrajem. A je to pak problém, protože to hraje člověk jako fakt v úzký skupince lidí, který prostě můžou sednout nějaký konkrétní typ her, prostě tedy nemusí sednout někomu jinému, no, takže vím, že ona z toho trošku na prášky, že musí jako různě zahánět jiný lidi, nebo případně přemýšlet, co by se jim líbilo, co by se jim nelíbilo, no. Ale jinak jako vazba asi dobrá, ne? Tak když nám ty hry posílají. To je hlavně. Kdo by to kupoval? Tak, pojďme na další otázku. Která hra nejvíc nesplnila naše očekávání, které jsme měli před nákupem? No, to je otázka, za jak dlouhý časový období je to myšleno. Je to jenom třeba za rok, anebo... První a asi jedno jaká doba. Ty jo, počkej, já se musím podívat. Já si myslím, že většinu těch, co nesplnili očekávání, mám prodáno. Jo, a co když si koupil nějakou hru, o který si očekáš, byla špatná a ona byla dobrá? Hele, já si myslím, že u nás se o tom rozepíše, ale nám se to stalo u Kivadla. My jsme čekali ze všech možných recenzí naprostý odpad. Jako bez přehánění odpad. A ona ve finále ta hra dobrá. To nás slyší. Ale nikdo ji nechce hrát znovu. Takže už si to jako nemáme jak potvrdit. Jako maximálně my dva a ono ve dvou to Kivadlo se nám prostě hrát nechce. Ale po skončení ty partie jsme si tam všichni jako zhodně řekli, že bylo to dobrý, fungovalo to, ale už to nikdo hrát znova nechce. Takže jako blbý, ale to třeba pro mě bylo jako spíš příjemné překvapení. Já taky zmíním jednu hru. Jednu hru, kterou jsem si pořídil s tím, že ji chci vyzkoušet. Protože to je z mýho pohledu jako zásadní hra a to je hra Eclipse. Já mám rád jako 4X hry obecně, mám rád Twilight Imperium, o tom se říká často, že to je ameritrashová hra o Twilight Imperium. A o Eclipsu jsem slyšel, hele, to je dobrá hra, ale je to takový přemýšlivý, jako škatulkovali to lidi spíš jako euro. Takže já jsem k tomu přistupoval, hele, vyzkouším to, asi to je euro, tak asi jako herně mi to úplně neosloví, ale chci to prostě jako vyzkoušet. A když jsem to dostal na stůl, tak jsem úplně říkal, tyjo, to je prostě boží. Jo, ta hra je podle mě víc ameritrashová, než celý TIčko a jako a fakt dobrý, fakt je to hrozně příjemný na hraní, mám pocit, že to odsýpá, nečeká na tah jako nějak a není tam moc co počítat, takže to mě jako hrozně příjemně překvapilo. Čekal jsem dobrou hru, která mě nebude bavit a dostal jsem výbornou hru, která mě jako baví moc, takže Eclipse. Ale to jsme teda oba řekli jako hru, která nás pozitivně překvapila. Tak, takže nějakou hru, která nás negativně překvapila, jako... Discover. Ano. Tomu jsem se nedostal.
Hele, na to jsem se těšil. Cory Konečka prostě z Fantasy Flight Games, prostě můj jeden z oblíbených autorů. Nový koncept Unique Games, to jsem si říkal, že prostě musí vyjít, jo. Ale to, co vyprodukovali, to bylo tak špatný a tak plný prostě zásadních chyb. My jsme, to koupíš krabici a tu krabici se hraješ čtyřikrát. Prostě jsou tam čtyři, je tam scénář, který má jako čtyři kapitoly. A my jsme tu jednu partii, jednu hru jsme dohráli za 5 minut. Prostě úvodní setup a cíl byl to, že jsme odťapali o 4 políčka a tam také zhodili jeden žeton, který jsme měli od začátku. Jo, 5 minut a hotovo prostě. A čtvrtina hry prostě šlus. Jo. Jako a právě jsem měl krátký rozhovor ještě s jedním kamarádem, Vítek se jmenuje, o tom. Neb jsem to nikde zmínil. A tak jsem si říkal, ale třeba fakt to byla náhoda, byla to jako jedna z tisíce jako možností jako a hold smůla. Tak jsme si tomu sedli ještě jednou a tu v pořadí třetí kapitolu jsme dohráli ze ženou za 15 minut, jo. To je docela děsivý, ale my se k tomu ještě, když se dívám na seznam témat, o kterých se budeme bavit, my se o tom ještě budeme bavit o FFG a to třeba, proč se o tom budeme bavit, je ten důvod, proč jsem neměl žádné očekávání od Discovery a vůbec jsem to nechtěl, právě protože FFG a vůbec jsem té hře nevěřil, takže u mě ani nemohlo být zklamání. Naopak, co jsem měl největší zklamání, a s Unou jsme na tom stejně, možná už jsem to někdy říkal, byl to Scythe vzestup Fenrise. To je prostě rozšíření, které nemělo vzniknout tak, jak vzniklo. Tam měli... To s tebou hodně lidí nebude souhlasit. No, jakože ten příběh je úplně k ničemu. Úplně strašný a fakt strašný. Nezajímavý. A celý to rozšíření je vlastně jenom na to, aby ti dalo další moduly do sajtu. Tak jako já bych byl osobně raději, ať mě to dá ty moduly a ten příběh úplně vynechá, protože to bylo něco otřesného. To vůbec nepracuje s hracím plánem. Ježíš, Jamie umí jako Charterstone třeba, který jako pěkně si vyvíjí a nějak jako se mění. Site má strašně pěkný board, proč tam třeba nebyly nějaký překryvné dílky. Tam popisují, že se tam něco změnilo na hracím plánu, ale ten hrací plán je vlastně stejný. Pro boha, to bylo něco strašného. My jsme to, tyjo, nevím kolik, 6-8 her jsme hráli. Ještě k tomu, jsme to hráli ve třech. Mně se za odehrání té, ani ne celé kampaně, 3x změnila frakce. Jak já mám za něco bojovat, něco budovat, když se mi se 3x změní frakce. To je úplně absurdní, jako naprosto absurdní, nedává to smysl příběhově, herně, hrozný. Kdyby mě prostě dali, pakl modulu, super, pro lidi, co mají rádi site, změní se jim hra, ale tady tohle, to byl pro mě naprostý fail. Takhle, tak jsme každý zmínili hezky jedno pro jedno proti, to nám vyšlo, jsem ani nečekal. Výborně. Hele, posuneme se dál. Já jsem natočil ten Let's Play na Panství hrůzy a ptá se tady někdo, jestli po vzoru Dice Tower bude nějaký Kubert solo maraton deskovek. To asi, hele, nebude. Každopádně díky té webkameře, kterou mám, tak mám trochu možnost, jak natáčet Let's Play o něco jednodušejc. Víceméně tu 2,5 hodinovou partii jsem natočil a zstříhal za dobu, co jsem normálně stříhal půlhodinový jako jeden díl, což je super. Ale zase ten formát mi úplně nesedí pro hry. Tady to bylo skvělý aplikací, že jsem najednou zjistil, jak natočit Let's Play s aplikací. Ale takový hra tak moc není. Abych u těch Let's Playů hrozně byl rád, kdyby tam byl jako nějaký jako detaily na ty části a nějak jsem to dostal, jako, aby tam byl tak statický ten obrázek. Takže to ještě budu řešit. Takže asi bude Let's Playů víc, ale maraton Let's Playů bych to nenazval. Tak a poslední otázka, ta bude i pro tebe, Vláďo. Máš ve své sbírce hry, které pravděpodobně hrát už nebudeš, ale zároveň ani neprodáš? Mám. Johanka. Johanka je překvapivě fakt jako hraná hra, protože jsem našel partu lidí kolem sebe, který to baví a daří se nám to hrát, takže jako já se strašně těším, až mě dojde zbývajících 18 kilo rozšíření. A prostě pak budu mít úplně všechno, to je dohromady, myslím, že 30-kilová hra nebo něco. 18 kilo za 18 kilo. No. A je to šílený, ale to zrovna není ta hra. Každopádně ta hra, kterou asi jako hrát nebudu, ale nezbavím se jí, tak já se podívám, jestli tady jde vidět. Asi tady moc není vidět. Každopádně je to podobně jako absurdně velká krabice a to je The Edge. A The Edge mě hrozně baví, je to super hra.
ale dost se mě to právě překrývá s tou Johankou, že je to prostě taková rychlá bitkovka, by tam není žádný scénář, má to snadnější setup, ale vím, že to prostě skoro nedostal na stůl. No. Bohužel. Což s tím souvisí i War of the Ring. Zbožňuji tu hru, to je pro mě top hra. Budu si kupovat nejnovější rozšíření. Jestli to dostanu jednou za 3 roky na stůl, tak to je moc. No. Hele, já si odpovím, že nemám takovou hru. U všech her, co skladuju a co mám jako tady, tak věřím a doufám, že se na testu dostanu. A fakt je to tak, že když mám takovou nějakou hru, kterou jako se mi líbí, ale mám pocit, že ji na testu nedostanu, tak jako tak jde pryč. No. Jako málo to mám taky, já vlastně za minulý rok jsem prodal asi 20-30 her. Prostě letělo, no. Ale teďka už mám vyložené hry, které chci, takže doufám, že ne. Vidíš, ale ohledně tohoto bychom mohli zmínit tržiště a diskozónu. Ano. Jsme na dobrý cestě. Teď jsme řešili nějaké jako jiné věci v posledních týdnech, takže nejsme na té cestě úplně tak daleko, jak jsme doufali, že když bude štěstí, tak bychom mohli být. Ale jsme na dobré cestě. Takže tak. Já jsem tady chtěl ukázat jednu věc. Já jsem totiž v minulém streamu říkal, že lidi ze startovače si něco dlužím, ať se koukají ozvat. A když se neozvou, tak tyhle ty věci propadnou státu. To jsem já. A až bude na diskuzní tržiště, což bude blízko. Na 80%, 80-90% před spuštěním, takže je to blízko. Ano. A jakož to děláme už 100 měsíců, tak už chybí jenom 20. A to jsem chtěl ukázat, jako, co tady mám za věci, který jen co bude tržiště, tak tam prostě umístím. Teď mě neuslyšíte, proč půjde za krabicí, ale to nevadí. Mám tu třeba Reddit Road Inc. Fungl novej samozřejmě, mám tu fazole. Jako hry. A pak mám hromadu prom, den. Takže to jsou všechno třeba věci, které si na té diskozóně na tom tržišti budete moct ode mě pořídit a tím podpořit diskozónu a Kubrta, protože všechny věci, které tam já dám do toho svýho stánku na tržišti, budete mít každý moct mít stánek. A já tam budu mít taky stánek a věci, co do nich dám, tak ty prostředky, které získáme tím prodejem těch her, tak půjdou prostě všechny do diskozóny a do kanálu. Takže... A do tvého YouTubeho kanálu je důležitý říct. Do tvého YouTubeového kanálu. Člověk to má hezky. Od právníka napsaný. Tady jsou pro Marosajty třeba, jako jo. Jsou velice žádaný, to jsou artikly. Takže myslím si, že na tržišti si užijete dost velkou legraci. A když budete chtít, tak tam budou i trička. A já se na to fakt těším, mám tu, my už fakt nemáme doma kde bydlet, protože jsou tady všude krabice. Já si jich tyko nezbavuju nějak, nikomu neposílám, Geekarda nefunguje, taky tam taky ty hry nedávám, takže držiště. Mládě, je to na tobě, držíme ti palce. No, bude to brzo, mě teďka zdrželo, že diskuzóna je vlastně, teďka jsme tam spustili PVA, tedy instalovatelná aplikace. Ano, tam nevím, jestli to můžeš ukázat, že když člověk najde na diskuzónu, tak se tam zobrazí. Můžeš klidně v Edge, viděl jsem, že tam máš Edge, pokud máš nový Edge. Bylo vyčítáno, že používám svůj prohlížeč a že tam lidi vidí moje záložky, tak aby používal nějaký jiný prohlížeč, tak jsem si spustil Edge a koukám, že tam jsou stejně mý záložky, tak se omlouvám. Doufám, že tam budeš mít, že tam máš nový Edge aspoň. Já nevím, co tu mám, promiň. Jak se to z Edge instaluje, to mi řekni. Ono je to úplně stejné, protože vlastně v adresním řádku se zobrazí plusko. A tlačítko nainstalovat. Tady to plusko, jasně. Takže v adresním máte tady plusko, tím můžete kliknout. On se to nainstaluje. Můžete si nainstalovat diskozónu. Případně alternativně je to v menu, normálně pod třema čárkama, tečkama, to, co máte, a je tam nainstalovat aplikaci diskozóna, nebo něco takového. Znamená to, že se... Ale vyhrím ti. Ono, když už je nainstalováno, tak tam nejde. Tady krásně. Já teďko nevím, jestli tam vidíte ta lišta nástrojová na tom videu, ale tak to nevadí. Tak prostě plusko a můžete si diskozónu nainstalovat na počítač i na mobil. Takže budete mít diskozónu mezi aplikacemi. To má trošku větší smysl. Ty to můžeš ukázat, pokud to okno zmenšíš, nevím, jestli to půjde teďka na tom streamu. A když ho jakože, abys udělal úzkou nudli, nejde to. Tohle je jenom okno. Je mi to jasné. Já tam nemám plochu. Prosím? Že tam...
Jo, ty jako myslíš, počkej, já Pak jsem na tě prohlížeč. pochopil, promiň. Já to takhle můžu to zmenšit, takhle to myslíš, viď? A teďka nevidím, ale pokud ho zúžíš, tak vlastně dole se objeví nové menu, který No, máme třeba nezobrazí, mobil. protože ten Edge je rezistentní a nezobrazí se jako mobil. No. Tak To stojí. Pokud máte telefon, tak máme teďka na diskuzóně. Ty jsi to pouze oddálil. Já vím, no, on to nefungovalo. Jo, nevadí. A jo, pokud se zobrazíte diskuzónu na mobilu, tak tam máme i nové menu. A budeme s tím ještě víc pracovat. A to, že je to PVA, tak teďka akorát znamená to, že máte odkaz na domovské obrazovce a otvírá se to jako samostatná aplikace na mobilu i na počítači. A znamená to, že to je trošku rychlejší, protože můžeme některé věci kešovat přímo do počítače s nás. A krok číslo dva je, že vlastně ta horní lišta, kterou znáte z diskozóny, je teďka i ta mobilní spodní, tak by měla být uložena offline, takže se nebude pořád znova načítat, už tam bude prostě napevno, tak jak znáte s aplikací. Doufám, že to bude brzy. No, ale to je ten hlavní důvod, proč jsme šli do PVA, že můžeme tady to s webem udělat tady tyhle psí kusy a nemusíme vyvíjet samostatnou mobilní aplikaci, která nebude. Vlastně budeme mít tady takovou náhradu, která snad bude fungovat i offline nějakým způsobem. Jo, ale to si myslím, že bude fakt dobrý, protože on to PVA ještě spolupracuje s tím telefonem, jinak než jenom prostě web a přesně tak. Takže to je budoucnost, na to jsme si trošku zdrželi, ale tržiště bude už brzo. Tak. Takže to byla tato otázka, to jsme prosvištili, to mám velkou radost. Co dáme dalšího? Dáme to téma? Dáme to téma. Dáme téma. A tohle bude něco. Já tam teda, Vláďo, já tě teď trošku odsunu. Odsuň aby se mě. Vidět, protože já chci něco ukázat a chci, aby se to viděli. Teď nás se zase neuvidíte, neuslyšíte Láďu, tak já zase tady udělám menší úpravu, abyste ho slyšeli i v tomto zobrazení. Tak, vidíte, teď ho nevidíte. Tak, pozor. Já jsem našel v šuplíku katalog od Fantasy Flight Games z roku 2015. A aby se to pochopili, jo. Já jsem na Fantasy Flight Games byl odjakživa hrozně ujetej. Mě ty hry hrozně bavily. Měl jsem je hrozně rád. A jako furt to jako trvá. Jako furt mám ty hry rád. Ale když jsem prohlížel ten katalog, jo. Koukejte, jako katalog za 15, jo. To X-Wing. Imperial Assault. Já to jenom budu číst, jako, ať to nezdržujeme, jo. Star Wars Armada tady je. Tady je. Runbound, tady Warhammer Quest, Fury of Dracula, Game of Thrones, karetní hra, Forbidden Stars, XCOM Board Game, počkejte tady, Warhammer Conquest, Netrunner, Eldritch Horror, prostě RPGčko se Star Wars, Descent 2, jsem si říkal, kurník šopa, když to srovnáte s tím, co to FFGčko má teďkon? Tak si říkám, co blbnou? Co se děje? Tvoje Imperium. Jo. To je prostě Lord of the Rings, karetní hra. Elder Sign. Co tam ještě bylo tady? Prostě úplně luxusní hry. No hned bych si je koupil. Já jsem fakt vždycky dostal ten katalog u nějaký hry. A pak jsem koukal, že chci i ty další. A ono se samozřejmě od té doby toho spousta změnilo. Jako víte si, že FFG koupilo Asmodee. A začal rozklad, jako odešel Petersen, úplně tam odešel pryč, že jo. Teď odešel Koněčka, jako její hlavní kreativec. Zrušili pobočku na RPGčka, zrušili materiál jako obaly, to všechno jde pryč. Teď půjde pryč i celá značka Star Wars, že prostě ty hry od Star Wars bude dělat nějaký prostě jiný studio. Jako. Na druhou stranu možná tím líp, s ohledem na současný stav FFG. Dobře, jako jo, ale jako teď si vemte, co mají FFG jako nějakou jako hru, teď oznámili ten Descent velký, ale jako já jsem o tom Descentu věděl už celkem dlouho, jo, a obrovský Descent prostě s fůrou a teda s aplikací, jako jo, proč, nevadí, prostě, fakt jsem se na něj těšil, jako, mám Descent rád, ale když jsem viděl to oznámení, když jsem viděl ten obsah, tak místo, aby moje nadšení jako postupovalo, tak jsem řekl... Mě to opravdu taky dost odradilo a mě na tom nejvíc odrazuje to, že to je prostě FFG. Protože když se podívám na jejich nejnovější hry, já doma nemám žádnou.
Jedna žádná nezůstala. Mám tady Battle for Rokugan, mám tady Běsení Drákuly, Letters from Whitechapel, mám tady Panství hrůzy, mám tady Pána prstenů LCG. A to je, myslím, že tak nějak všechno, co tu mám prostě od FFG. A nic nového tady prostě nemám. Je fakt, že jsem to až tolik nehrál, protože mě třeba nezajímá Star Wars tolik. A nezajímá mě už vůbec Marvel, ten mě jako nezajímá fakt jako absolutně. Ale... Protože myslím, Batman je lepší. Samozřejmě, že Batman je lepší. Ale jde spíš o to, že když jsem se dostal k... A pak ten pán, co má slipy na vrchu. Toho Batmana všichni ignorují. Tak to je klasika, Višek. Jde o to, že třeba když jsem se dostal k vnějšímu okraji a hrál jsem ho, tak byť nemůžu posoudit, jak moc je to tematicky věrné, to je mě poměrně jedno, tak ta hra byla fajn. Tečka. A byl to prostě skřížený Arkham se vším možným. Prostě viděl jsem naprosto jasně, že to je FFG hra a že tam skopírovali úplně všechny hry, co mají. A OK, dali tam obdélníkový hrací plán. Jako ta hra fungovala, nemůžu to říct, že by mě třeba nebavila. Nemůžu říct, že by ta hra byla vyloženě špatná nebo takhle, ale prostě přijde mi jako další vykrádačka sebe sama. Jo, chápu, asi prostě už se jako už se vyždímali ze svých nápadů a už ne takovou jako že kombinovali to, co už měli, jako no, nic moc novýho, no, souhlas. Když se člověk podívá na tu Marvel edici, tak jako jasně chápu ten argument, že je dobrý, když člověk dá známou značku na nějakou ověřenou hru a dá to více lidem, tak jako budíš, chápu. Ale taky to není nic, po čem bych skákal jako hráč, prostě jej, to teďka chci. Jo, hele. To už tady prostě bylo, to už jsou starý hry, jako. Marvel Champions je hra. Jo. Splendor je Splendor s Marvelem. Říkám, to jsem říkal, tak to je super, že to zaujíme lidi v regále a to se není FFG, že jo, to je blbý příklad. Ale teď bude ten Elder Sign, který bude předělaný do Marvelu, jako no, do X-Menu. No, no, nevím. Ti to něco celkově prostě FFG mě přijde, že už to takové jako vyčpělé, jak bych to řekl. No. Každopádně, když jsem se díval třeba na novinky od Portalu, což vlastně dělají ty raz, dva, tři Settlery. Třeba no, nebo Robinsona, Detektiva, Stronghold. No, tam mě to přijde teďka, že najeli úplně na stejnou sérii. Že vezmou hru a teďka hodí do mlínku, trošku tam něco nasypou a teďka melou a vypadne z toho 10 her. To jo, ale tak oni jsou experti, jako Čeviček je expert na Stronghold první edice, Stronghold druhá edice, Stronghold třetí edice. Jako, nechci jako hanit ty hry, třeba, že by byly špatný, jo, ale přijde mi to, že to je prostě furt to stejný dokonečně. Na tom Portalconu, Portal oznámil, že udělá hru 11 a bude to předělávka Football Managera. Football Manager, taková ta hra klasická na počítači, že jo. Když děláš manažera, trenéra, fotbalovýho týmu. Já se musím přiznat, mě fotbal vůbec nezajímá. No jo, to je Batman. Hele, ale... To, jako mě to zajímalo, já jsem ty manažery hrál, takže už jsem napsal do Blackfireu, protože Michal Eckers Blackfireu je velký fotbalový fanoušek. A tak dal jsem si za cíl, že musím přesvědčit, že to je úplně ideální kandidát na to, aby se to objevil. Tohle mě sice vůbec nezajímá, ale proč ne, jako tady deskový her s takovou tematikou úplně moc není. No to není žádná takže, právě, jako no, tak máme fanzónu, že jo, pep. Teď by se měl když to je skvělý. Takže to je Fantasy Flight Games, jako já se mu úplně souhlasím, prostě tam, a mi to líto prostě, jo, protože jsem se vždycky na to těšil, vždycky když byl Gen Con, tak jsem se hrozně těšil, s čím přijdou novým. A teď už se netěším. Jo. No. Hele, co tam máme dál za témata? Máme tady ještě jedno téma, které mě zaujalo v průběhu posledních týdnů, což byl Simon a Massive Darkness na Kickstarteru. Zadí do toho, a vůbec nic nevím. Trošku mě to teďka ještě připomnělo vlastně nová kampaň na zámky šíleného krále Ludvíka v Deluxe edici. U toho Massive Darkness, pokud jste to někteří sledovali, je to obří desková hra od Simonu, takže na Kickstarteru získáte dvojnásobek obsahu, základní pleť stojí $100 a potom nějaký all-in stojí tady dokonce $275. Nejsem si jistý, jestli bych to zrovna chtěl, ale tady strašně moc fakt pěkných figurek, to Simon umí, hrozně moc obsahu, hrozně moc krabic. Na té kampani je taková
krásný obrázek, který říká, že to je EU friendly. To znamená, že to je finální cena a vlastně teďka se Backroom stalo to, že jakmile se otevřel Pledge Manager, tak Simon po nich chce zaplatit daně. Což znamená, že to je 21% navíc z té ceny, včetně shippingu. Což je prostě z $300, to už je pálka. Tyhle Simony jsou na tom ještě úplně Fantasy Flight Games, ti řeknu. Ale to je taková skvadra. Jenom pro mě, moje štěstí je, že mi ty hry nikdy úplně extra jako neoslovovaly. Takže tohle to, že už... Mě jako docela baví, že Rising Sun máme jeden z nejhranější, na Ankh se těšíme. Takže super, Zombicide nás baví. Ankhu se bojím. To byl vlastně důvod, proč jsme potom z toho druhu s Unou odešli, protože Ankhu se fakt bojím toho designu a jak je udělaný, jak funguje. Každopádně Ankh naštěstí stihl ještě normálně odejít, on ještě neodešel, ale odejde normálně Backroom. U toho Massive Darkness prostě vybrat peníze a potom chtít doplatit daň, mě přijde něco neuvěřitelného a přijde mě fascinující, že potom ještě od Simonu někdo backne další hru, že jako hráči nemají nějakou paměť na to, co se stalo. No, ale ono je na tom vtipný to, že nedošlo k nějakým změnám v nějakých jako daních. Takže tady se nabízí otázka. U těch oni se snaží kampaní, tvrdit, že to je nějaká EU legislativa nová. To tak není. To tak není, to se snaží tvrdit, ale spíš jsou tady takový názory, že dřív to prostě distribuovali v rámci nějaké jako šedý zóny a vycházelo to prostě jako no. A že ty prostě jako, vrazili a už prostě... Ano. O tom se mluví v komentářích, že vlastně po Simonu teďka chtějí doklad o zaplacení daní. Což mě přijde jako naprosto logický a pokud se to klejmuje jako EU friendly, tak logicky ty daně měli v Evropské unii zaplatit, když je zaplatili i někde jinde. Jo. Takže nevím, proč by je neměli zaplatit, takže jako... Asi jim to nějak vycházelo, teď jim to nějak jako přesto vycházet a potřebují někde něco zalátat, no. No, přijde mi to jako strašný průšvih. Hlavně protože už to prostě proběhla kampaň. No. Teďka, jak jsem mluvil na začátku, je nová kampaň na deluxe edici Zámky Šíleného krále Ludvíka, hra, která u nás neuvěřitelně populární. Můžu ukázat. Ta kampaň vypadá poměrně pěkně. Já jsem byl překvapený, předělali novou grafiku, jsou tam nějaké další věci, vlastně to ve velké krabici, všechno dohromady, dokonce můžete mít abnormálně velký ten zámek. To je docela hratelně přišel zábavná, každopádně jsem pak prodal, protože teďka ideální doba na toto prodat s velmi pěkným ziskem, tu hru. Ale pokud máte českou edici. Ty jsi takový spekulant, jo? A nejsem spekulant, ale my jsme se potom koupili Palác Šíleného krále Ludvíka, což je hodně podobná hra, jenom tam nejsou zajímavý tvary, je to spíš takové čtverce. Ten Geek Boy, ten je hrozně sympatický. A Tantrum House. No, a jednoho vlastně... krásného dne tady budu vždycky, tady bude Kubr vždycky mezi Gameboy Geekem a Tantrum Housem. No, a to byl vlastně důvod, proč jsem tam zbavil se těch zámků. Každopádně, to je hra, která tuším začíná na $115 nebo tak nějak. Tu 99, zase nepřehánějí. Ne, to právě mě zaujalo, že to není 99, pokud se nepletu. Jo, tak to by musel být nějaký ten Royal edice tady. Tam dole ta Pledge 1, že to už je nějaký větší level. A to je dobře, 99, no, máš pravdu. Každopádně, to je bez daně. To je opět bez daně. A pokud si člověk vezme prostě nějakou tu vyšší edici, jak to má prostě najednou včetně shippingu 180 dolarů, jakože za sice fajn hru, ale ne jako nějak úplně výjimečnou. To mi přijde docela fascinující. Jo. A hlavně proč jako když ve zbytku světa to jde, tak proč v rámci EU prostě se bude platit nějaká další daň takhle velká. To zlá EU samozřejmě. Jestli oni tam nedělají něco špatně. No. Jeden náš nemilný premiér by ti to vysvětlil. No, když si pak hlavně člověk vezme ten nejvyšší pledge za těch $169, tak prostě 21%, to už je docela hodně. To s tou cenou zamává docela dost. No. A je to škoda. Zámky krále Ludvíka. Vypadá to pěkně. To rozhodně. Hele, Vláďo, co tam máme dál? To jsme ukázali zámky. Když jsme zmínili tady to kory koničku toho, to byl kreativní ředitel od Fantasy Flight Games a člověk, který udělal Descenta a pomáhal
čili čtvrtou edici Tvaldneperia. To byl takový člověk, který si vzal nějakou tu starou úspěšnou hru a doladil ji tak, že nakonec byla prostě jako vyladěnější hra. Je to asi rok, co odešel z Fantasy Flight Games. Sporu třeba i s tou, jak se jmenovala taková ta, co udělala Panství hrůzy 2 a udělala třetí Arkham Horror. No, to nevíš? Si teďka nepamatuju. Já vím, že to je taková paní, která je jako Panství hrůzy to nemá na celé nakrabici. A má ráda další paní. Počkej, já si vzpomenu. Nikki Valens. Nikki Valensová. Taky odešel jako z Fantasy Flight Games, takže tam nakonec byl podle mě nikdo. Nevadí. Ale Cory Konička si udělal vlastně nový studio, který nevím, jak se jmenuje, ale teď oznámili právě další, jejich první hru, která se jmenuje Iniciativa. Jo? Ne? Ano. Iniciativa. A to česky už přišlo, je oznámil Blackfire. No právě, to si říkám, že to jsme tam při té rešerži jako nějak přehlídli a to je škoda, protože to je něco, co mě z těch her zaujalo asi nejvíc, protože jsem ještě naivní a myslím si, že když to od Coryho, tak to bude jako dobrý. Tak já tam zabrůzdám dolů, ukážu nějaký obrázek a bych i tohleto oznámení tady neminul. Ježiš, ty to mají hrozně moc na tom Facebooku, ty měli ubrat, protože kdo se to má vyznat. To je samý Jupkás a hrajeme. Tyjo, já ta, o té hře nevím vůbec nic. Mě poměrně zaujala ta krabice a tím to skončilo. Fakt? No jo, tak. Mm. Ty máš ještě takový ten vkus, že se vyvíjí, že se ještě nesednu. Tak tady to vidíte. Tak, Iniciativa. V této hře budete asi nějaký detektivové a budete se snažit něco rozluštit. To studio toho Cory Konečky se jmenuje Unexpected Games. A je to hra řízená komiksovým příběhem, kde jsou hádanky a šifry. Hmm. Tady je web hry, tak já kliknu na web hry, tady jen byl ten obrázek. Už jenom ten název toho vydavatelství nastavuje strašně vysokou laťku. Já nejsem si jistý, jestli bych to chtěl jako udělat, být těmi autory. Je tam prostě nějaký komiks s příběhem, v každém tom příběhu se řeší nějaký klíč, který vám dá nějaký odpovědi a to se jako prochází. No, tak. Mě to všechno jako zajalo, to jsem jako zvědavý. Neříkám, že to bude pecka, moc jsem se o tom to tak nestudoval, ale jsem na to zvědavý. Jako jo, vypadá to zajímavě a já jsem pro, aby se dělali nějaký lepší hry než zrovna. A máte i v rukávu FFG. No. Předtím je zajímavý, že se tak jako oddělili a vyvíjí něco vlastního. On to vlastně nedávno v vozovkách se poddělil, mě to překvapilo, Adam Kvapinsky vlastně s Frostpunkem, protože ten je známý, že dělá hry pro Awaken Realms. A pak vlastně vydal svůj vlastně Frostpunk a pod jiným vydavatelstvím, takže to mě taky překvapilo celé. A to je z jiného soudku. Jasně. Nebo asociace. Hele, a ještě nesmíme zapomenout tady ještě jednu hru, kterou jsem chtěl ukázat, a to je Clash of Cultures. To je ta největší oznámení, ta největší, co se týče velikosti krabice. Jasně, to je krabice, která je velká jako ultimátní edice od Mage Knightu. Já už jsem určitě o Clash of Cultures mluvil mnohokrát na svém kanálu, to je jedna z mých jako srdcovek. A na to se hodně těším. Tu hru jsem hodně sledoval. Možná jste o té původní edici slyšeli, ta vyšla od firmy Z-Man Games. Ale Z-Man má odešel jako nějakou zvláštní distribuci. Oni prostě se najednou rozhodnou, že něco nedotisknou, nevydají a skončí to. A to se stalo i z Clash of Cultures, ale z jménu skončili práva teďkon na tu hru. A tak ten autor té hry, Christian Markusen, to teďkon vydává jako monumentální edici u Whiskydů. Je tam úplně všechno, co v té hře vyšlo a ještě tam je něco navíc, nějaký jako doladěný pravidla, nějaký nové věci. No. A z jménu jediný něco mají práva, proč to vytvořili, tak i grafika a modely na figurky. Takže to i dostalo jako jiný grafický kabát a já se musím přiznat, že já o té hře téměř jako nevím. No, to mě minula přece jenom. A do koníčku jsem poměrně nový. Každopádně tohle mě hodně zaujalo už jenom počtem figurek, protože 350 figurek není vůbec málo. Ale to jsou taky ty malé figurky jako paráčkové. Je to třetina Johanky, takže jako dobrý. A vypadá to fakt pěkně. Já jsem to zvědavý a jak už jsem vlastně říkal na začátku, dá mě těší, že takováhle hra vyjde česky. Protože to je obří hra, která nebude levná. Je to něco pro hráče. Další 4X hra a za to jsem fakt strašně rád, že to je prostě mindek donese a že teď může mít něco takového. No.
Je to tak. Tak nám to obrovskou radost. A těším se, uvidíme, až se seznámíme, kdyby ta hra mohla vyjít. Já mám nějak indicie, ale ještě nejsou veřejný, tak nebudu ani naznačovat. Tak. Já tak trošku doufám, že to bude co nejpozději, abych mě to stihl našetřit. Já si myslím, že budu možná příjemně překvapený, že to jako nějak extrémně pozdě by být nemuselo, i když všichni víme, jak to je tady práz dopravu z Číny, nedostatek kontejnerů a podobně, takže toto ještě může všechno ohrozit, ale budem držet palce. Tak, hele, na program nám zbyla ta hromada her. To jsem ti ukázal, že máme nový, že to se u nás můžete těšit, nebo aspoň teda jako u mě, u tebe a u Uny, tyko nemůžu nic slibovat. Vás můžeme tak jako z dálky popohánět. Včely. Znáš včely? Ano, já jsem strašně rád, že to vychází česky. Já jsem vydal to vlastně od Awaken Realms Light, to je nějaké oddělené divize, která vydává menší deskovky, vydali vlastně Siege Storm, který vyšel česky. Já jsem strašně rád, že to vychází a má to točit strašně roztomilou, pěknou grafiku a jsou tam včely. Jsou tam včely a úplně super je, hele. Moc pěkný. Představ si, že prostě firmička, rodinná firma na včelí produkty se prostě rozhodla, že vydají deskovku a neudělali prostě monopoly včely, neudělali člověče něco pře včely, jo. Ale udělali prostě, super. Viděli, že vychází něco, co jim je blízký, co se jim líbilo, tak šli do toho, hele. A máme tady prostě od firmy Pleva, tady máme vydanou hru včely. A ty karty, ty grafiky tam jsou fakt nádherný. Ukážu. No jo, tak budu se s tím trochu ještě zamakat. Mám krátkou ruku, nahoru, dolů. Jo. Ukážu něco dalšího. Nahoru. Tak. Jo, krásný, mám sbíráte nektary. Je to vlastně úplně jednoduchý, jo. Awaken Realms, vypadá to fakt strašně pěkně. A med, hele med. Je to hrozně jednoduchý, prostě vy jenom sbíráte tady krystalky nektaru a nebo za ty krystalky nektaru kupujete ty karty medu, no a kdo má nakonec nejvíc bodů za medy, tak vyhraje, takže je to hrozně jednoduchý, ale hrozně hezký, takže jako super. Navíc u mě v práci jsou kolegové včelaři, takže když jsem to ukázal, tak byli hned jako úplně vytržení. Takže včely. Vypadá to moc pěkně. Hele, a teď tady ukážu, já mám tady jako spoustu her a ty uvidíte na kanále, jo, Stezky Tukanů tady a Pohádkáři, ale chtěl jsem tady vytáhnout Churchilla. Protože ty jsi slavnej na internetech kvůli tomu, že jsi zmínil, že... Slavnej, no. Já to možná budu parafrázovat, jo, špatně, takže jako prav. Ty jsi zmínil, že podobné hry jsou hrozně hnusný a že lidi, kteří obdivují, jsou takovou jistou sektou. Ano, já tě znám, tak jsem to čet a hrozně jsem se smál, protože jsem úplně viděl, co to zase spustit. Já jsem to slovo sekta opravdu použil, to já se přiznám. Každopádně ne úplně v tom významu, jak si všichni myslí, ale jako mě osobně ten hrací plán Churchilla docela uráží v tom, jak vypadá. Jakože mě osobně se fakt nelíbí. Viděl jsem ve skutečnosti? Ne, protože já neviděl. To viděl na obrázku, jako na internetu. Ano, tam na obrázku je fakt odporné. Já musím říct, že ve skutečnosti je lepší. Mně se jako líbí a nemám s tím problém, ale neříkám, že nevím, na co narážíš. On je hrozně velký, tak já nevím, já mám tady málo místa, tady mám to Chardonnay. Nebo protože to je Chardonnay de Pap, protože vždycky, že to je červené a to je bílé víno. Ty myslíš hlavně třeba tady ty kostičky, viď? No, to je takový to, že někdo otevřel Word a nakreslil tam tvary. A řekl si, že to je grafika pro deskovou hru a stačí to. Hele, já ti musím říct, já jsem ti rozuměl, ale když jsem to viděl ve skutečnosti, tak je to podstatně lepší. Jakože takhle, já neodporuji tomu, že někdo si dal neuvěřitelnou práci s tou hrou a všechny tady ty hry mají neuvěřitelný background, mechanicky fakt skvěle fungují. Já jsem hrál strašně moc her tady podobného typu a jsou super. Co mě na tom prostě vadí je, že ti lidi buď často nechtějí, nebo nemají na to, nebo si myslí, že to zvládnou sami a nenajmou si toho grafika, který by tu hru prostě povýšil o ten level výš prostě. Jo, jakože ta hra je skvělá a často je lepší než prostě od toho FFG. A tady ty mainstreamové hry, ta hra je lepší. A když by měla tu lepší grafiku, tak věřím tomu, že by to pak prostě mohlo zaujmout i lidi, kteří nehledí na mechaniku. Ale já si myslím, že v tomhle jsi vedle třeba.
Já si myslím, že, Je to možné, v tom seš ale... vedle a je to možná to, proč tě to vedlo k tomu nevhodně použitému slovu. Protože vem Já si... si myslím, že je nevhodně pouze interpretované, protože sekta je úzká skupina lidí, která je ostrakizovaná z Ale tak lidi už to slovo mají čím spojený, už ho nějak vnímají. A to, že to ve slunku nějak popsaný, tak to je všem jedno, nejenom jim prostě. Je to prostě sekta zní špatně, to nemůžeš takhle říct lidem, oni to nemají rádi. Ale tohle to je v pohodě. Ale vem si vláčkový strategie, takový ty 18xx. Ano, já jsem hrál 18CZ, toho jsem obrovský fanoušek. No, tady se mi strašně líbilo, že vyšel 18 Lilliput, který vypadá jak u lidí. No, vypadá prostě pěkně. Já tady nejdu 18. A neuvěřitelně mě překvapilo, jak moc to ta hra schytala, že, že ona sice má z druhé strany tu jednoduchou grafiku, ale že se jako vůbec pokouší o něco hezčího. Počkej, já tady musím ukázat tady. Tak. Já nevím, to je zase nějaký blbej příklad. To je hnusný obrázek. Já tady mám něco jiného, aby to bylo jako, abych tady neukázal failově něco, co není z té hry. Kurník. Pomoc mi, co mám a co tam najít. A teďka dokonce nějaká osmnáctková hra na Kickstarteru. Je tohle to třeba, to je typický. Z Maďarska. Můžu tohle to. Dá se říct, že to je reprezentativní obrázek? Souhlasíš? Ono to má trošku zpoždění, a, takže... Tak počkáme. Omluvám se, mně nedošlo, že nevidíš, co vidím já. Každopádně, to, co jsou ano, koleje... Ano, mimochodem, tady, to, co jsou tam máš, koleje, tak to je reprezent. Typy terénů ve hře z řady 18XX. Ty hry řady 18XX jsou, já nevím, ze 70. let to začalo. Prostě je to 40 let. A komunita kolem těch her si... stále vyžaduje, aby některé věci byly neměný. A jedno z toho je i zpracování těch kolejí a těch dílků těchto. No. Takže ty si koupíš teď hru 18, dáme tam třeba 18 OE, počkejte, to je obrovská hra. Já trošku, já vím, kam ti míříš. Tady se trošku dovolím nesouhlasit v tom, že to není stejný příklad. Jak to? Protože po tom, co jsem hrál 18CZ, já vím, že to trošku v některých, všechny ty 18-kové hry mají stejný základ, ale liší se v některých konkrétních pravidlech, že jiný. Jde mi o to, že 18-ková hra je hodně specifická. Nevěřím tomu, že si ji zahraje běžný hráč. Je to prostě pro hráče, kteří hledají něco náročného, ví, do čeho jdou, chtějí vyzkoušet něco nového, zajímá je to, baví je to, hledají tam ten ekonomický příklad nějakou tu ekonomickou challenge. Ano, nebo dobře. Podle toho, co to je. Ano, to naprosto chápu. A tohle si myslím, že je fakt tak jako extrémní hra, teď že si byť... dal vlastní gól, ale počkej. Mně se to nelíbí, tak si myslím, že jako budíš. Proto mám třeba rád 18, a se tedy ještě hezčí. Dobře. Churchill se nemyslím, že je takhle moc specifický. A proto mě trošku mrzí, že vypadá tak, jak vypadá. Ale ty jdeš prostě od... Víš, co chci říct? Já chci říct to, že tady máš prostě extrém. Je to hra pro úzkou skupinu lidí, kteří to vyžadou takhle a tak to tak prostě dostanou. A když se někdo pokusí o nějakou inovaci, tak oni prostě blblají, protože oni to chtějí tak, jak to bylo předtím. Jo, mají prostě nějaký, proto nějaký jako zvláštní cítění. Označil bys ty lidi jako sektu? Bez hanlivé konotace ano, ale chápu, že lidi to vezmou hanlivě. Dobře, já teď jsem to myslel jako pozitivně, jo. Tak. Ano, samozřejmě jako pozitivně, to prostě úzká skupina lidí, který to má rádo a proti tomu nic nemá, ať to mají rádi, ty hry jsou super. Tady máš ty osmnáctkový hry, řekněme, že to je jeden extrém, jo. Není to extrém z horší hry, ale řekněme, že to je jedna limita. Na druhé straně máš třeba Hello Kitty Monopoly. Okay. To je prostě určená pro masy a vlastně nemá to zhruba společného. To je někde jako druhý extrém. Tak. No a teď, kde je Churchill? A ostatní podobné hry? Churchill je hodně u těch hráčských samozřejmě. Ale... Myslím si někam třeba jako semdle. Tím provedením právě. Já jsem hrál hodně her, který vydává Fox in the Box a oni se strašně tváří, že jsou komplikovaný. Oni se tak strašně tváří. Třeba Pax Renaissance mě bolela hlava, když jsem přečetl pravidla. Když to pak člověk hraje, ta hra je super. Pěkně plyne, není vůbec složitá. Jakože má plno výjimek, ale není tak složitá, jak vypadá.
ale vypadá tam, teďka myslím tu původní edici, tu českou, nevypadá pěkně prostě. Ta hra vypadá docela škaredě. A věřím tomu, že kdyby měla hezčí kabátek a nějak více polopaticky napsané pravidla, že by místo toho, aby byla jenom pro ty fakt hráče, kteří vyžadou náročné hry, takže by se jako mohla posunout, byla by i pro ně, samozřejmě, že ta hra by se fakticky nezměnila, jenom by třeba vypadala jinak, tak by se mohla posunout právě i pro ty hráče, kteří se na ní teďka nepodívají, protože si myslí, že je příliš složitá. Mě právě mrzí to, že se ta hra zbytečně vyhraňuje Ale a oni může právě, přijít že nějaký hráč. nechtějí. To máš jako třeba s Games Workshopem. Oni prostě dělají Warhammer a mají prostě Warhammer a oni ti neudělají tam prostě najednou prostě nějakýho elfa, aby se zalíbili i lidem, co mají rádi Tolkiena a Však anglosaský jasně, ale tak povídky. třeba Games Workshop má pěkné figurky. No. Není to A jako jenom GMT má polečka. prostě hry, které těžejí z historických reálií. To je, a právě super. Mě se na tom právě, to se mi na tom hrozně líbí. Mě jenom pak mrzí, jak to vypadá. No. Já nevím, já prostě fakt věřím tomu, že kdyby to bylo lépe, takže by to nemuselo neříkám zase to, překopat to a vyhodit to do povětří. Jakože, a já naprosto chápu, že ty hry prostě nějak vypadají a že by se to třeba právě pro fanoušky mělo ctít. Ale to, jakože, myslím, věřím tomu, že dobrý design je v těch detailech a v tom prostě jemným ladění a ne tomu, že to člověk musí překopat a musí to mít barvy, které jsou aktuálně módní. To je samozřejmě nesmysl. Hele, já To, s ale tebou věřím tomu, že hrozně když to bude prostě hezčí, takže to bude lepší. souhlasím s tebou o těch pravidlech, o toho Eklunda. A on ten Dobrý. Churchill nebude jiný příklad. On tady ty pravidla, oni mají nějakých jako 35 stránek, ale od strany 31 historické pozadí, pak tu nějaká ukázka hry, která vede od stránky 25 třeba, tady je glosář, takže jako mají ty pravidla třeba 23 stránek. Tak. Hele, ale když se dočteš, tak tady otočíš tady úvod, komponenty a najednou tady se dostaneš na stránku 7 a tady je napsáno stop. Jo, a pozor. Ve tuto chvíli znáte, nebo aspoň máte k dispozici, všechna základní pravidla, abyste si mohli hru Churchill zahrát. Na stránce Jo. 7. Pak je to napsáno, že následující podrobné vysvětlivky jednotlivých postupů a pravidel. Texty jsou uspravené tak, aby bla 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 prostě jako. Jo, Tady to jo. máš, tady máš skončit a začít hrát, jo. To je Ale super. tam není nic, ale. Tam třeba, počkej, já ti přečtu, jo. Tak třeba tady. Když text karty hovoří o útočném nebo námořním žetonu, znamená to umístění žetonu útočné nebo námořní pěchoty. Už ale nevíš, kam. A co to To se znamená? dozvíš dále v pravidle. Jako, ty Ale... pravidla tam jsou fakt problém. No. Jinak tady musím souhlasit s Alenou v diskuzi, že aspoň ty osmnáctkové hry mají fakt pěkný krabice. To mě ale vždycky právě hrozně zmate. Já si řeknu, jo, pěkná osmnáctková hra, jde na Kickstarter. A pak to nebeknu. No. No, jinak když se teďka ještě tady a Pavel reaguje na ten Blitzkrieg, což je vlastně nově oznámená hra od Mindoku, která je opět válečná. A tam už jsme to trošku řešili na deskozóně, nevím, jestli můžeš, když tam máš obrázek třeba Blitzkriegu, jak vypadá. A to třeba pro mě není ošklivá Jak se hra. to píše? Jak se to píše? Bylo i TZKR i EG. To myslím. Blietzkrieg, to je hrozný. A tohle je třeba pro mě ukázka hry, nad kterou si Počkej, asi sednul nějaký designer nekonkurenční server. a opravdu jakože designer se nad ní sedl a nějakým způsobem ji zpracoval. To, že mě osobně se třeba úplně nelíbí a nesedí k tomu tématu, tak to je pak už jakože můj osobní názor. A já bych třeba té hře řekl, že OK, je pro mě ošklivá, ale neřeknu, sežeňte si designer, protože tam vidím, že ten designer tu hru viděl. To u právě některých těch osmáskových a dalších her prostě nevidím. Nevím, jestli to je viditelné na těch fotkách, co jste tam ukázal, no, mám teďka Je trošku to tam vidět, je zpoždění. to prostě takový, no. Jakože nejsem si jistý, jaký to bude mít úspěch s ohledem na ten vizuál, protože a věřím tomu, že plno lidí ho může odradit, ale takový specifický. Ale Snad nevím, je no, to vidět. tam si myslím, že to je prostě vyloženě specifický, neošklivý. Doufám, že je trošku jasnější, co jsem tím myslel. Vy jste to neviděli, že jo?
Tak. Nejsem si jistý, na streamu nebylo nic vidět. Já jsem to nepřepnul, takže to se omlouvám. Tady máte Blitzkrieg, tak. Tady máme Blitzkrieg. Mně se třeba líbí, že tam používá jasné barvy, docela odvážný. Velký kontury, černý. Asi jo. Nejsem si jistý, jestli to bude fungovat. Může být. A co na to zvědavý. No. Každopádně úspěch odhodlaných tady motivoval Mindok připravit další válečnou hru. Kdy se dočkáme dojmů z odhodlaných? Odhodlaní už jsou vydaní dokonce. V prosinci to vydala. Super. Ona je vydala už vlastně v prosinci. To jsme hráli hodně. A vlastně vydala společně s Mandalou, protože to jsou dvě dvojkovky. Jo, jsou to bylo to její. Protože jsou pravidly strašně jednoduché, obě dvě hry. A přitom jsou úplně super. Každá jiným směrem, každá super, Mandala je úplně strašně jednoduchá. Odhodlaní jsou poměrně jako komplexní hra v jednoduchých pravidlech. Takže obě dvě byly velké překvapení tím, jak fungují. A vysoval jsem to super. To já tak trošku doufám, že Mindok vydá i ten druhý díl z Afriky. Myslím, že z Afriky. Hmm. To by mohli, ne? Takže to doufám. Já si myslím, že jo, pokud se to dobře prodávalo. Odhodlaní. Máš pravdu, máme to tady. Ano, ano. Já nevím, jestli vůbec jako lidi ocenují a viděli náš web, jako kubrtu ze schovky. Ta to krásná fám, růžová, to vždycky ocenuju. Růžová je pouze u Uny. Hmm. Protože ji tam chtěla. To je v pohodě, to je celá Una. Takže tak, takže odhodlaný už jsou u nás. Chtějí vědět, co tam chce ještě dál. Takže. Takhle zrecenzovaný, no. To je Mandala zrovna. Už nesmrdí ta Mandala? Trošku vyčichla. Takže tak je právě hezká hra. Tak je právě hezká hra s válečnou tématikou. A přitom je vzhledově jako jednoduchá. Tam nejsou žádný šílenosti. Už on třeba i ty pravidla jsou strašně spartánský. Ale vypadá to prostě pěkně. Tak jo. Tak. Vláďo, co my? Už tam je přes hodinu. Jo. No, já tady ještě na závěr. A už jsme to vlastně avizovali v prosinci, že ona navázala spolupráci s LaserOxem, což je, myslím, že maďarská. A společnost vydávající inzerty, dělající inzerty dřevěné. Takže já už tady mám video, jak jeden překvapivě úspěšně skládám. Je to tady pro explorery. Už tady máme tady čtyři. Zmiňuji to proto, že za první můžete těšit na video, takže takový malý tease, co bude u nás na kanále. A hlavně na to, že vlastně je to v takových pěkných dřevěných krabičkách, nevím, jak to moc to bude vidět. Které já jsem tě zvětšil. A ty jsi mě zvětšil, děkuji. A já tady vytáhnu právě jednu. Oni mají totiž takhle jako pěkné potištění, že to není jako jenom insert, a oni si hrají i s tím, že ty krabičky jsou potištěné, jsou tam různé vzory a dokonce tady máme insert i pro Through the Ages, které tam má jako oficiální licenci, tady tam jsou prostě některé věci vidět přímo a je to prostě úplně super. Já jsem z toho byl docela nadšený, jak to vypadá, jak se to skládá, takže brzy na kanále bude nějaká podrobnější recenze tady těch insertů. Super. Seklo se to ve střížně. Střížně je nejhorší. O tom já ani nemluv. Tak já si myslím, že by mělo být všechno. Důkujem si, jestli dávám nějaký poslední dotaz. Je tam dotaz, jestli Marvel Champions opravdu tak dobrý. Hele, všichni říkají. Za mě je to jako super, jo, protože to můžeš hrát a je to LCGčko, který funguje s jednou krabicí, je to LCGčko, který funguje, prostě koupíš ten box a máš tam toho spoustu. Jo. To je strašně důležitý a strašně super. Jo, takže to je úplně luxusní a pak když jsi Halka, tak si koupíš Halka, když jsi Thora, tak si koupíš Thora. Česky vyšla ta kampaň z Rise of the Red Skull, z tu Red Skulla, což je taky super. Jo. A samozřejmě pokud nemáš hrát kampaňový karetní hry, pokud nemáš hrát kooperativní hry, tak tě to asi jako nenatchne. Ale v těch karetních hrách si myslím, že to je jako jedna z těch určitě jako nejlepších nebo lepších. A s tím, co tam je pak možností, jak to jako doplnit a rozšířit, tak za mě jako fakt dobrý. No. Tam tomu nemám vůbec jako co vytknout. Jenom to, že ty hrdiny jsou pak hrozně drahý.
Takže mi nikdo nechce posílat. Tak to je nevýhoda obecně LCGček, to dokupování, ale tak to je fakt jako fajn, byť mě nezajímá to téma, že vlastně ta základní krabice je dostatečná. To je prostě vždycky super. Tak jo. Takže to jsme si vyčerpali dnešní stream. Já vám chci hrozně moc poděkovat všem, kteří nás podporujete. Zítra toto video bude i offline, takže ostatním zmíním, že máme Patreon a ano, naši patroni mají možnost přispívat živě do podobných videí a jejich odpovědi budou tady zveřejněny a jejich otázky budou zodpovězeny. A mám z toho radost. Ten Patreon ukazuje takový zajímavý trend, že ze začátku tam bylo hrozně moc, nebo ne hrozně moc, ne, jako, ale většina lidí byly jako takový ty dolarový, eurový příspěvky a teď poslední dobou, když už jako někdo přispěje, tak tam je třeba jako za těch 5 euro, takže si zaslouží na diskuzovní odznak a bude v titulkách. A furt přemýšlím, co udělat, aby jsme to pro ty patrony udělali ještě jako lepší, aby cítili, že tam je nějaká hodnota na té druhé straně. Takže pokud vás něco napadlo, jak už vás patrony, tak i ty ostatní, co bychom mohli třeba my nabídnout, kromě teda adopce hry, kromě těch živých streamů, kromě nějakých benefitů na diskozóně, tak určitě dejte vědět. Je to pro nás důležitý. Nejenom finančně, ale i motivačně. No, přesně tak. Tak. Děkujem za podporu a to bude hádám pro dnešek už všechno. Tak jo. Hele, Vláďo, tobě taky hrozně moc děkuju, že jsi tu s náma byl. Těším se zase na za měsíc, zase se někdy dohodneme. Pokud přežiju další měsíc korona free. A jo. Dáme letos 12 streamů živých. To určitě dáme a třeba pak nebudeme muset ani streamovat a třeba to dáme i živě na místě. To bylo úplně ideální. Jako, že by se potkali? No, jako lidi dělávali jako a třeba blízko já stále doufám, že to ještě jako letos půjde, takže věřím tomu, že třeba jako po létě se uvidíme živě a proberem to na místě. Plexi skledem je bude, víc. Hele jo, doufám, moc doufám. Hele, díky moc, měj se hezky, jo. Já pustím znělku a pak to zkusím vypnout, díky, jako minule. Tak jo, tak ahoj. Ahoj, a vy taky, ahoj.